Doprava vedle pozitivních efektů způsobuje řadu negativních externalit. Jedná se především o dopravní nehody, které mají za následek celospolečenské ztráty z dopravní nehodovosti. Centrum dopravního výzkumu se problematikou výpočtu ztrát z dopravní nehodovosti zabývá již od roku 1994. Vydalo certifikovanou metodiku výpočtu ztrát a v roce 2013 ji rozšířilo o náhrady škod stanovené soudy. Náklady pro výpočet ztrát z dopravní nehodovosti dělíme na přímé a nepřímé. Přímé náklady jsou takové, které bezprostředně souvisí s dopravní nehodou a je možné je vymezit v krátkém časovém okamžiku. Mezi přímé náklady můžeme řadit náklady na zdravotní péči, které zahrnují náklady na výjezd zdravotnické záchranné služby, náklady na ústavní nemocniční péči a rehabilitaci a v případě usmrcení osoby náklady na provedení pitvy. Dále jsou to náklady na hasičský záchranný sbor, náklady na policii, hmotné škody, včetně nákladů pojišťoven, soudy a správní orgány. Soudy řeší zpravidla závažnější dopravní nehody a správní orgány dopravní nehody s hmotnou škodou a s lehkým zraněním. Nepřímé náklady jsou náklady, které bezprostředně nesouvisí s dopravní nehodou a lze je vymezit v delším časovém horizontu. Patří zde ztráty na produkci, zde vycházíme z HDP na jednoho obyvatele, průměrného počtu let předpokládané produktivní činnosti osob a sociálních výdajů. Jednotkové náklady za rok 2013 činily pro jednu usmrcenou osobu 19 440 000, pro jednu těžce zraněnou osobu 4 867 700 korun, pro jednu lehce zraněnou osobu 433 000 a pro jednu nehodu pouze s hmotnou škodou 267 000 korun. Celkové ztráty z dopravní nehodovosti na pozemních komunikacích za rok 2013 činily 52,8 miliard korun, což je 1,3% hrubého domácího produktu. Dopad ztrát na státní rozpočet byl ve výši necelých 21,2 miliard korun. Tato částka činí přes 26% schodku státního rozpočtu za rok 2013. Z porovnání vývoje ztrát z dopravní nehodovosti v letech 2013 a 2014 je patrné, že aktuální vývoj nehodovosti zvýšil celospolečenské ztráty za rok 2014 oproti roku 2013 o 1,6 miliardy korun. Z celospolečenských ztrát z nehodovosti podle věku a vážnosti zranění je zřejmé, že největší podíl ztrát u usmrcených a těžce zraněných je zřejmý u věkové kategorie 25 až 44 let. U usmrcených je to částka 5,9 miliardy korun a u těžce zraněných 5,3 miliardy korun. Obecně se dá říci, že v zahraničí se výše celkových ztrát pohybuje v mírně vyšších finančních hodnotách. Pokud se přepočítá výše ztrát v České republice na HDP dle parity kupní síly a porovná například s Německem, výsledky jsou však velmi podobné. Z důvodu vysokých vzniklých ztrát by mělo být v zájmu všech orgánů přispět k tomu, aby došlo ke snížení a minimalizaci ztrát, a to zejména finanční podporou realizace dopravně bezpečnostních opatření. Děkuji vám za pozornost.